Tak jděte na váhu. Dva pity. Janáš. Čila, ví, takže já úplně taková stejná. Ví, takže netlačit na ta vítr a vypohnout hor. Ale ví, takže až velká dochtí, tak mi sej. Tak šáva pity. Opatrovat svá cesta. Vokáde bych být s vámi nová. Čipísa. Čipísa. Děkuji. Jako ký tvá daro a já tobě taky něco přivezl. A jedna daro čekat na tebe v osadu. Mohl vtišit má oko. Má kvůli. Tady takže vidět rád vždy dárku. Naše cesto, že mi stejná i ty tam. No, Jokiči. Vyřezat sparoch. Sparoch velká iši. Je let, co být. Vyrobit bratr Janáš. Ty a já. Být tak, že mi mít boj možná být skoro každá slunce. Každá slunce přijíždě a takto. A každá slunce. Skoro tak být. A být tak, že včero, jak říkat, a takto. Dovolit zranit bratra odvést pryč. A takto by. Hledy ksi, píče vapa. Proč tak být, kde stát? Být na naše zem. On je zlov. A vrát se do osadu. A oni ho vidět a rozehnat za ní. A v půlce cesto železná osk. Osadova byty. Oni ho tam dohnat a zranit. Zabít můj soba. On bojoval statečně, ale být šest prst. Nemoc přemoc šest prst. Oni zranit jeho hůlko. A odvést pryč. Být poslední věc, co a tak to by udělat. Vědět, že pít mnoho zlá krev proti Navaho a proti Vapity. Mě nechtí Tanap, ale už nemoc jinak být. Já svolat celá osadu přijít toho stařešinu, přijíčeno dítě. Toho bojovník, než vyrazit sem. A vykopat já válečná sekira. Hodit do zem a být tak, že teď být Tanap za takto. Ví tak, že našo bylo se vykopat válečná sekira? Tak být. Nemoc přehlížet to, co dělá Tartomy. Mnoho slunce a říkat sladká slovo muž Haraldo. I muž Tamsono. Oni vždy jen slibovat. I mnoho hvězdo, lokomotovo, co být muž. A další. Adamo Evo. A neudělat nic. Stále tady chodit a tak topy a přicházet a chtít Tana. A když už zranit bratra odvést pryč a být na naše zem. Už nebýt tak jinak. A tvá sekýr. Kopat našo Malusa. Být Stivega. Postělá zem Vašiču. Být tak. Ty, co rušit náš klid a zabít naše žena a dítě a zranit bratr. S těmi vykopat. Vykopat válečná sekýr. Ale dokud mi nenají, tak chytat každá takto by, která potká. Kena. A posílat vzkazo muž Haraldu. Když on nechtít přijít, když já jeho žádat,
tak přicházet za nimi a tak tolky, aby skazovat zkaz. On už nepřijít. Ví tak, že čachta likče. Má řeč šamán Vapity a Nikisky. Před mnoho slunce více. Vít se šilom pižoli topa, víc velká duch. Vít tak, že ta doba vědět, že být vaprs velká hvězdo zlata. Vít Monroe a Harald. Velká duch je mu ukázat, že jeden prsnut zlatá hvězda. Vít tak, že být dobrá srdce, otevřít srdce pro Ataka Pihoma, pro India, pro my. A druhá být, že zavřít srdce a brát je žlutá kov. Kera. Monoro od ta doba nevidět a od ta doba, co dostat Harald do Bilino, aby moc kouřit už nepřijít. A vědět, že mi do ta doba potkávat vždy 2-3 prstruka týden. Už nepřijít a já mu nechávat několik prskaz, naposled před 4 prstruce. Ještě než být zkaz, co nechat vy tady. Nechat mu, aby on přijít a nepřijít. A naposled být, že včero chodí udělat to, co udělat bratr Buky. Už nemoc tak být. Tomahavka hodit do zem a vykopat tak válečná seky za takto. A být tu já a ptát Adahy, jak ty zachovat. Vědět, že ty vyprávět, že jít ze svá část zem, kde být ta navže nechtít. Vědět, jak ty zachovat teď, když já vykopat válečná seky. A být jednoduchá věc. A držet ruka se svého bratra. A to být i Vapity. Být tedy tak, že ty připojit k nám. Být tak, že když chci udělat tak, že dát značko, aby mi setkat. A pak být tak, že být lov skalpo. Na jestli být tak, že je odejít z osado a lovit skalpo, obyslet, až mi udělat, takže domluvit u tahle petaka, no tak jít hned. Ok, na moc tak být. Zahřát tvá slovo má srdce. Vykonává ho Adahy. Vědět, že tak být. Vědět, že být těžká pro tvá kmen, když přijít zdaleka ze svá země a tak to by zabije tvá ženu a dítě. Přijít sem, aby mít klid. A dít se znovu. Kena. Muset ukázat, že mi chtít být svobodný. A jestli mě nepochopit a nepochytat ty a takto by, co chtít ta nap, tak mi udělat sami. Být obrovská síla na váho a Vapity dispojit. Být mnoho muž. Nejkče, co být u petaka. A být silná bojovníka, následovat svá náčelník, vždy tak být. Vědět. A být takže následovat něj teď. Takže já zopadlo se udělat vždy pro Navaho tak, aby být dobře, aby být dobrá cesta. Položit za tebe i život. A daj. Ok. Udělat to pro Vapity stejný věc, Navaho. Být tedy tak... teď spojit věda věc, aby najít Atachtohby, co nemít rád my, nemít rád Atachtohbyhom a nemít rád Indiana Chtítana. A chtít vydatat se z toho hned? Jak být váš časek? No každý být hledavý po skalpu.